a poběží proti koutnému Markovi taky z Trusinovic. Takže máme tady bratro vražedný souboj. Na požárním útoku nám běží hosti Rádky Rešov. V minulém roku vyhráli Septika v požárním útoku, takže uvidíme, jak zvládnou dneska požární útok. Vidíte, jeden prout nám nedoběh. Ale dá se to zestříknout z té dálky? Ano, máme splněno, máme splněno. Čas 18.48. 18.48.